Ahoj lidi, já jsem Grodir a právě teď na svém kanále Twitch TV jmeno budem opět stírat losy, protože to máte fakt rádi, když to tady naživo stírám a proto si dáme tady další sérii. A tahle série bude, s, bude special, protože losy mám díky mým divákům, mým fanouškům konkrétně. Konkrétně tady Tulinka... A právě chtěla, aby se stírali losy. Aby se stírali losy a to sice vám ukážu ty losy, které dneska budeme stírat. Zvířátka. Takže budeme stírat zvířátka a poslal nám tedy poslal nám tedy losy tedy na, na zvířátka, potom Strix. A díky Strixovi teda máme potom losy výplata a pak tady máme pak tady máme ještě od uh, dalšího tedy dalšího diváka od rodýho budeme stírat losy uh, pětkrát více a potom tedy ještě Chris cross, na které jsme minule vyhráli takže jdeme tedy se pustit do toho stírání, začneme tady uh, těmi, losy, uh, těmi losy tedy zvířátka od Tulinky. Takže Tulinko, díky moc, díky Istrixovi a samozřejmě díky i Rodímu za jeho, za jeho losy nebo jejich donate na losy, díky moc. A jdeme se tedy podívat na první los zvířátka. Náš výherní symbol bude... Bude ryba, a je tam ryba, nebo tam není ryba? Je tam slon. Je tam lev. A je tam papoušek. Úplně špatný zvířata jsou to. Jdeme na další zvířata. Veverka. Veverka nám jako nic moc nenabídne. Máme rybu! Tuli, tuli, máme rybu! Díky tulince tady máme konečně výherní zvíře, to je tedy první výhra na tento los. Podíváme se na další zvíře, jestli tam ještě nebude nějaké další želva. Želva už výherní není, takže máme rybu. Tulinko, díky moc <laughs> za tento tip na tyto losy a za tvůj donate tedy na tyto losy. A podíváme se společně, co tam je. Máme tam 20 korun, Tulinko paráda, tento los tedy vyhrál 20 korun, takže Tulinka měla štěstí ve výběru a proto si vezmeme tedy los, teďka opět tedy ten zvířátkový. A pak to když tak prohodíme. <laughs> takže máme tady další zvířátkový los, veselá zvířátka, snad bude i tento los a toto zvířátko veselé. Opět ryba, tak pojďme, pojďme, zopakujeme, zopakujeme úspěch toho předešlého losu a opět chceme tady nějakou výhru. Slon, bacha, je to úplně, úplně stejně, úplně stejně to teďka probíhá a tady už je prase, tady už je prase a... Tady máme zebru. Takže zebra ne. Motýl motýla nemáme. Lev lev není. A prosím rybu, rybu chceme rybu, a je to želva. A je to želva, takže tento los nevyhrává, nevadí. My se podíváme na nějaký ten další los, který tady mám. Jahoda mezi nevýherní, i ty nevýherní losy si pak nechávám. A podíváme se tedy na los od Strixe, na přání Strixe, tedy los výplata. A snad nám nějakou výplatu zajistí tedy los výplata. Pojďme se podívat na první řádek. A vy, co, vy, co neznáte ten los, hledáme tři stejné symboly. Takže tady máme křišťál, tady je peněženka, a tady je hvězda. Dále na dalším řádku máme hůlku. Hulku! Prosím, chceme další hulku. No a jsou tam bankovky. Takže bankovky nebrat. <laughs> tak nic, další. To jsem s... si dovolil. Jsem si dovolil na ukázku ze své zahrádky pár švestiček. Jestli se neurazíte už jsem tady za zdvojí TV, Flamenix podtržítko Ečka Pajo a první donate přes PayPal. <laughs> eh, díky moc, díky moc Xplayingu za... Neber úplatky, neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. Už jsem tady za zdvojí TV, z kappa. Vy, vy jste to nějak tady pomotali. <laughs> Xplaying, Xplaying, tedy Flamenix, díky moc díky za vaše donaty a budete ve videu samozřejmě. Takže jdeme, pojďme se podívat dál, co jsme tady vystírali, kluci, snad nám to přinese štěstí, ten váš donate a nepřinese, protože tady je peněženka a tady už nás to moc nezajímá na závěr, tam jsou bankovky a jdeme se mrknout tedy dále. Na poslední řádek. Po posledním řádku musí být nějaká výhra klobouk, mince, mince. Takže ne, tady jsme nevyhráli na tento los, Prebudem ve videu, <laughs> to je jak v neváhy a to <laughs> Hele ty jo, pohoda. Dáme si, dáme si další los a to sice los Chris Cross, to je docela fajn, docela fajn los na který jsme vyhráli minule 20 aspoň a bylo to docela, docela zajímavý. Tak pojďme se podívat, co nám nabídne tady ten. Ahoj Cybermaxi, zdravím tě, vítám tě tady. Tak. Tady musíme klasicky trefit buď to křížky a nebo kolečka v tom poli. Prostě úplně buď to vodorovně nebo můžeme tady řešit kmo, i tady do všech, do všech tedy směrů. Tak tady ne, tady nám to neklaplo. Ale půjdeme se podívat tady směrem dolů. Tady je křížek, to je špatný. A pojďme se mrknout tady, jestli, jestli do kříže to nepůjde. Do kříže by to mohlo jít. Do kříže by to mohlo jít, ale já odkryju tady ten řádek, který tady nám nevyhrává. A jestli to půjde tady tím směrem, jo. Tak. Přátelé. <laughs> Ať je to jak je to, tak jsme teďka vyhráli. Ať je tam cokoliv, tak jsme teďka vyhráli. Je to super. Takže, podíváme se tady, jen tak pro pořádek. Krásně, tedy tři kolečka, skvělé. A jdeme se podívat na další pole. Je tady ještě jedno pole. Pojďme ho setřít. Křížek. Křížek. Kolečko. A dolů směrem. Křížek, kolečko, tady takhle, kolečko a dolů. Křížek, je to trochu shaderem tady teda, ta druhá část. Trošku shaderem, ale to nevadí. Tak, tady dál. Podíváme se tady dolů. Oh, máme tady kolečko. Tak to bude hodně zajímavé. Kolečko. Kolečko, prosím, ať tady není křížek, ať tady není křížek, no dám se podívat. A je tam křížek. Hm. Takže tady nic, ale ten los nám tedy vyhrál tady na to na to první pole. A jdeme tedy se tu výhru. Co tam bude za výhru? Rychle, co se třem? Rychle, pojďme. Víme, že hra bude v korunách českých. Ty jo, koukejte jo. Woo! Wow! Ty kráso. Stovečka je doma, stovečka je doma, přátelé, je to tady, je to tady. Ha! Super los tady ten kriskros, Cross, ten je skvělý. Ej, to je super. Stovečka z takhle krásního losu. Je jej, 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 Počkejte, aha! Fail. Já myslím, že to výhra je pro všechny. No tak ne, tak to je fail. Tak nic. Jiná výhra. Takovej fail. Neber úplatky, neber nebo se z toho zblázníš. <laughs> Ahoj, mami, jsem v televizi Kapablejak. Bladerino, díky za daný 30 korun a samozřejmě taky ve videu. Jdem se podívat tedy, co je tady za výhru. A je tam 20 korun, čili tenhle los se nám tedy vyplatil tedy svou cenou naspět. <laughs> tady ten fail, tyjo. Tady ten fail, už jsem se radoval ze stovky a ono to je 20. Ale super 20, hele. Aspoň se zaplatil ten los, to je, to je skvělý, takže dáme to mezi výherní. Máme dneska dva, dva, výherní losy už, to je 50% šance. Pojďme opět setřit výplatu. Pojďme setřit výplatu, jo. Máme tady zelený los, výplata. A čili, Tulinka a Strix to mají jedna, jedna, jedna. prostě oba dva, oba dva tedy e, výherní losy. <laughs> tak a výplata, mince, křišťál, peněženka, no nic moc, Tak, křišťál, Peněženka, takže taky nic. Další řádek. Bankovky, bankovky. Oh, pojďte třetí bankovky. Třetí bankovky musí přijít, přáteli. A ne. A je tam klobouk. Klobouk si strčte za klobouk. Poslední řádek. Hvězda. Hmm, hůlka, tak nic. Proč mám pocit, že tady ten los výplata nám vůbec nepřináší štěstí? To je fakt zvláštní. Ne nic, než mezi nevýherní, kamaráde. Dáme si zase Chris Cross, ten je super. Dáme si tedy Chris Cross. Tak pojďme se třít další tedy tady ten docela zábavný los na stírání. Máme křížek. Kolečko, takže tudy cesta nevede. A tady máme mm, kolečko. Dobře, zkusíme tady to projít dolů. Kolečko. Takže tady nic. A tady máme křížek, to už vidíme. A jdeme dolů. Kolečko. Prosím, ať je tam. Kolečko taky. Ne, je tam křížek. Je, je, je. Ale počkejte, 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 počkejte. Teďka. Teď je docela slušná šance, koukejte na to, jo. Teď je docela slušná šance. Jestli tady bude kolečko a tady křížek, jakože asi bude, tak normálně to bude. Fax prostý. <laughs> tak. No jasně, křížek. A kolečko. Mm, to se dalo čekat. To se dalo čekat. No a jdeme další část tohoto losu se třít. Křížek, pod ním tedy kolečko. A křížek. Nic moc zatím, ale půjdeme tady na tu stranu tentokrát. Je tam křížek. Tady máme křížek. Pod ním se nám skrývá kolečko. Stejná situace jako předtím. Úplně stejná situace, akorát se to prohodí. No a tady dole. Křížek. No, přátelé, mm, tohle by mohlo být hodně zajímavé. No pojďme se na to podívat společně. Pojďme se na to společně podívat. Tady kolečko, takže nic. Tady kolečko. Ne křížek je tak ještě jeden křížek, pojďme ještě jeden křížek. Ah, kolečko, prokletý los. <laughs> ah, musí, asi musíš koupit taky tu perlu. Asi, jo, hele, asi budu muset koupit čer, tu černou perlu. Takže tady nic, přátelé, z toho nic tady eh, vůbec nezjistíme. Tak, pojďme, máme tady ještě dva losy za a pak tady máme tady pětkrát více výher los. Takže jdem se podívat na zvířátka. Opět zvířátka si dáme. Tak, zvíře. Jaký tady je moje zvíře? Jaký je tu zvíře? Máme tady prasátko, OK. A jaký se nám teda skrývá zvíře tady pod tím? Zajíc? Hm, vůbec. Labuť, jej, vůbec, labuť nechcem. Prasátko chcem, pojďme, prase, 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 ne. Želva. Musí tam být nějaká trapná želva. Zvířátka už nekupuji, je to hruza. Ne, tak jedno zvířátko nám vyhrálo. A jeden kryskros nám vyhrál. A Akorát ta výplata nám nevyhrála nic. Pojďme se podívat na další řádek, nebojte, ještě není, ještě není konec, papoušek, jo, želva, hm. veverka, Heh. nic, přátelé, tady jako, takže zvířátka, nic, tentokrát, Nejlepší losy jsou na poště, ale na poště je otravná obsluha. No, jako na poště taky občas brávám. Příště zkus balík výher. Balík výher jsem dneska Bloumíku chtěl opět koupit a zase ho neměli, sakra. Normálně. Budu muset fakt na poštu asi. Želva, ale ona je to zebrano. Dobře, tak je to zebrano. Ne, tady je želva. Jo, a tam je zebra. Jo, ok, ok. Máš pravdu. Joker, díky za follow, díky. Vítej na streamu. Na stíracím streamu. A pojďme si setřít tady los výplata. Máma si, uh, tady kuši. Máma si koupila ty veselá zvířátka a ona si myslela, že výherní zvířátko je to velké vlevo. Aha, takže, takže tam měla lva, setřela lva a ten měl výhru 10 000. Pak zjistila, že to tak není. A ten pohled ani nebyl pěkný. No asi jako když já jsem tady setřel stovku a stovka to nebyla. Že? Pojďme na další. Tady los, výplata. Prosím, ta výplata by se nám už mohla konečně podařit. Mohla by se podařit. Protože pokud vyhraju já nějakou pěknou částku, tak dáme nějakou losovačku, losovačku o nějakou hru. A kdybych vydal nějaký pořádný balík. Bloumíku, díky za follow. <laughs> tak dám losovačku o... Hele! Tak dám losovačku třeba o Playstation nebo o něco zajímavého, takhle. Máme tady dva dvakrát, dvakrát Bude i po třetí mince, bude i po třetí. Honzo, díky za follow, vítej na streamu. Tak, hůlka, takže nic, tady se nám nepoštěstilo, bohužel nepoštěstilo se nám. Tak. Takže dál. Hůlka. Peněženka. Takže úplně špatný a peněženka, no jasně no. Takže jako fakt, tenhle los jako vůbec výplata jako nechce přijít, no. <laughs> Ty krásné. Nejvíc si vyhrál 5000 Ondro, jaj, hm, to je nářez, to je pěkný. <laughs> tak nic, jdeme dál. Jinak všichni tedy followeri, donatři, tedy z těch alertů, budete samozřejmě ve videu potom. <laughs> Tak pojďme, jdeme dál. Hvězda, hvězda a bankovky a hvězda, jasně. Jo, jasně, Grolovi tam nic nedávejte do toho, je to zbytečný. Jdeme dál. Hele, křišťál, pojď křišťál ještě, a ne, a klobouk. Zás nějaký klobouk a bankovky. Hej, tak proč tento los nevyhrává? Proč ne? Tyto losy, ty, to ty losy jsou šílený, prostě já nevím, proč nevyhrávají. Máme dva výherní losy. Pětkrát více výher. Na tento los jsme minule vyhráli. Tak zkusíme štěstí i tentokrát. Docela, docela fajnový los tady ten. Ty, ty, tady ty losy za dvacku asi nemá cenu moc, moc kupovat. No. Protože jako ty výhry z něj jsou docela bída. A jdeme tedy... Neber úplatky, neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. Televí, hype kapa, žádná televize kapa. <laughs> Bladerino, díky za další donej 30 korun, samozřejmě i ten, to bude tedy ve videu. <laughs> tak pojďme, pojďme si podívat na výherní čísla tady toho losu. Na ten, tento los se stírá hned jinak, tady vidět, že je tady kvalitka určitá. Tak 36, 36, jo. Další výherní číslo. Bude, na, bude 39. Ender, díky za follow, vítej tady na streamu, vítej, vítej. Jinak tady z toho dělám záznam, bude to potom na YouTube, takže tam se právě všichni uvidíte. A uvidíte tam i záznamy z minulých stírání, takže určitě zavítejte na YouTubeový kanál, kde samozřejmě můžete si dát odběr, aby vám žádné to video neuniklo. Pojďme se podívat na další tedy výherní číslo naše. A to je 16. Pojďme se podívat, co tady na ten los vyhrajeme. Jestli tedy vyhrajeme, to se dozvíme hned teď. První číslo, které tady je, je číslo 26. 26 nemáme, Polando, díky za follow, vítej na streamu, vítej tady a koukej tedy dál. 14. Tak a dál. 12. 29. 15. Tam nemůže být 16 pro boha. Proč tam nemůže být 16? Patrosl, vítej na streamu, díky za follow, díky moc a koukej tedy, jestli vyhrajeme tady na tento los. 21. Pětkrát. Přátelé, jestli nám padne nějaká výhra, Ano! Mám 5x50. Super! <laughs> tak to je krása. 200 páďo na, na, tento los. Jestli to tak tedy opravdu je. A každé vaše číslo zhodne s výherným číslem vyhrává. Najděte symbol 5x a znásobte svou výhru 5x. Tady je 50 a symbol pětkrát. Máme 250 korun. Uh, paráda, jak svýňa. Jejda, tak to je super. Tak to je nádhera, přátelé. Uh. <laughs> Máme 250 korun. <laughs> ty kráso. Hele, to je, to je, ty už jsi zase prodřel, neprodřel, naštěstí, doufám, že ne. Hm. Hej, ale to je pravda, teď jste zjistili jednu věc, tam kde je výhra, tam kde je výhra, tak to posetření bývá takový tmavší. Jo, tady to není. Ale tady, kde je výhra, to je tmavší. Všimněte si, to bylo i u minulého losu, takhle, u minulé výhry. Hmm. Což znamená, že to musí jít ošulit. <laughs> prostě je tam rozpoznání barevný a musí to jít nějak ošulit. <laughs> no nic, 250 korun je super, je to, je to výhra, tady největší, co se týče tady e, toho stírání, co jsem tady stíral. Jdeme tedy se podívat dál, jestli tam ještě něco bude, jo? Máme 32, 23 13. Vezmi si čtyčku a když do obchodu nebo to nějak prosvítit, svítit <laughs> Tak a jdem dál, jdeme dál číslo 31. 31. 34. 20. To je špatný. I včer 23. Díky za follow. Vítej na streamu. Čau, čau. Užívej si stírání. 21. Nemáme. A 38. Tak tady už i pak nic není, to už jsou jenom. Pak už jsou jenom titulky. <laughs> Takže to je super. Tady ten výherní los si tedy schováme k výherním. A dneska tedy to je super, dneska to je super. Takže já doufám, že se vám stírání losů dneska líbilo. Ve videu mi dejte určitě pod komentáře nějaký vaše postřehy. Sonic, díky, díky za follow, vítej tady na streamu. Určitě mi dejte do komentářů nějaké vaše postřehy, jaký losy stíráte vy, jaký vám přinesli štěstí, jaká je vaše největší výhra, nebo naopak kolik jste nejvíc za těch losech prostírali. A pokud se vám tedy moje videa líbí, ať už živé stírání nebo se záznamu, budu, budu rád, když dáte like, A nebo si dáte odběr na ten můj kanál a budete sledovat tedy do budoucna moje videa. A pokud se vám to fakt líbí, tak nejlíp uděláte, když budete sdílet tedy toto video mezi kamarády a pozvete je příště taky na stream, protože živě to je vždycky nejlepší na Twitch TV lomeno Groldir. Já se tady s vámi loučím a mějte se hezky. Čau čau. Dneska super výhra.